Přátelé moji, začínají školní rok, začal vůbec, já nevím. Ale já vám řeknu jednu věc. Ve škole prostě dneska nikdo neví, kdy se budou učit a vůbec da budou děcka chodit. A s náma, když si jezdil, to byl kyjovský rodák, no vlastně brněnský, ale pak celý život žil vlastně v Kyjově, dělal pak vypraveč. A já jsem si vzpomněl na jeden jenom krásný vtip, který prostě vykládal, když jezdil z Moravěnku v poslední době v závěru své kariéry. A tam vykládal jeden takový krásný vtip, jak se vypravili strýc. On se teda vypravil speciálně, on se vypravil do Prahy a teď sedí v tím vlaku na Českou Třebovou a Blánsku vyjede z tunelu, proti němu seděli tři takový sympatický dámy a je, to je krásná krajina, je a takový stádo kraviček, kolik asi jich tady je? A strýc povedal, 180. Počkejte, jak jste mohl rychle spočítat, kolik 184 krav. Děvčata, množiny, revoluce v počtech, množiny, dneska už o tím nikdo neví. To když se naučíte, máte to všechno rychlý. Prostě množiny, 184, oca se nohy děli do 5 a máte to hned. Jedno kousek dále, teď já, dívejte se, tam ta jedna kravička skáče po druhej. Děvčico, to není kravička, to je bíček a on se s tu kravičku chce pomilovat. No dobře, jak on ten bíček, jak vy říkáte, pozná, která kráva se s tím zrovna chce milovat. Jo, děvče, tak to ti asi nevysvětlím, protože to je puté příroda, prostě on to ucítí. Vyjeli do druhého tunelu, vyjedu ven a ona mu říká, pane, cítíte něco? Ne, vůbec nic, tak to jste asi vůl. Pak se mi nespojeno.
Děkujeme pěkně. Takže to nebyla žádná moravská rechovka. To byl záměr, protože žadověci do každého pořadu dávají klasiky. A minulé, když jste dávali pozor teď, možná vyděláte někdo. Takže minule jsme vám dávali otázku, kdo byl autorem. Ta otázka je úplně stejná, jenom že ta skladba je jiná. Kdo se chcete donést, kdo uhodne první, donést CDčko, které se bude v přestávce prodávat, tak jak všichni si mají možnost koupit, přinést něco dobrého dom. Takže kdo teď řekne první, kdo je autorem, má pernamentí volnou VIP. Kdo? Ještě jednou? Nebojte se. Valdau, správně, kdo to řekl? Máte CDčko, dojdete za Petrem a bude prodávat, to nepřehlednete. To je chlap 196 kilo, nebudu říkat, budí dojem hrozný, jako co chlapce zdíš. A je to nesmírně dobrý náš Peťa Nožička, hodný člověk. Takže předsáli se bude prodávat a vy si přijďte, máte bonus. Takže, a já se podívám a teď si pozvu. Aha. To nebyly kila, to byly centimetry. Samozřejmě, teď si pozvu moji kolegyni, a to je vůbec člověk, který chtěl letos oslavit v Kostelci 23 let účinkování za žadověláky. Po první historii prostě hody nebudou, je ta reklama špatná. Už jsme tam zažili ledacos, jedny hody jsme odehráli úplně bez světel, celou sobotní muziku při svíčkách. Ale letos po první hody ne. Škoda, že teda neoslaví 23. výročí jezdy hraje se žadovějákama. A protože jsme si měli dlouhý problém, protože měli problémy s češtinou, Zahoráci mají problémy se slovenštinou, to tak s češtinou, ale přece jsme jenom naučili, jezdí milá naša reklama pochodující Slovenka. Zůstaň se mnou, lásko, bojí se svou.
Jirka Baričíková. Mirek Surka z Ježova. Na to jsou hrdý. I když náš kamarád říká, ne z Ježova, ale z Žezova. A když tady byli naši kamarádi, přátelé, syna, který hraje v Praze, tak říkali, člověče, vy to tady máte dobrý. Dědinu vám teče Hruškovica. Co by my jsme v Praze za to dali? Vám, pro vás by to bylo škoda. Takže, přátelé, dostáváme se do poloviny a do poslední skladba, která zazní teď, nemůže být žádná jiná, než která snad nejvíc proslavila Žadoviáky, na kterou nám píšou lidi, kde chodíme všady, naučil jsem spoustu mužských sborů, protože to, co ten člověk, ten Ryza, ten Valach, ten valašský chlapec zpěvák, který má obrovské nápady, do tak krásného tématu, kolik pravdy, to je prostě pozoruhodný. Proto jsme to natočili a lidi to chytlo a jsme tomu rádi. Takže o čem, kdo to ví? No, ještě jednou. Pojďme na ně. Slivovička Trnečková, najlepší je pití. Slivovička Trnečková, najlepší je pití. Když si vrže pod nohama, když si vrže pod nohama, a měsíček svý. Když jich vrže pod nohama, když jich vrže pod nohama, a měsíček smí. Slivovička Trnečková, dobré pití bývá. Slivovička Trnečková, dobré pití bývá. Když si máme na denníře, když si máme na denníře, když si máme kladeníze, když si máme kladeníze, vyletí a svíma. Šopečky hor, šopečky dál, když to podaří, všechny trupy celé zlaté, když to podaří. Slivovička Trnečková, najlepší je pití, protože nám zaručuje co starou žití. Slivovička Trnečková, najlepší je pití, protože nám thank you.
Děkuji. Děkuji.